Je to tak. Jo, je to tak. Je to tak. Jo, je to tak. Vyhlídkou přišla šedá vlna, byl to holý fakt. Buky zhora, ten tak. Šla ladí, všetci tím mladí poslouchají. Když parta posedávají a povídají, co já chtěj. Všechno viděj, i to, co nechtěj. Že tamhle za rohem kamarádi nabízej. Ale oni vědí, že to nemají. To si nevšímají, potom začínají s tím vším, co vidím na sídlišti. Mladí lítají jak svišti, co přišli o svou zálibu na hřišti. Někteří si vybrali kroky, co jim ničí roky. Je to tak, že v tom pokračují nevinní, nebo co mě vidí, co tě uklidní. Když vidíš kamarády s drogami, vzpomeneš si prožité roky s dětami, které se utvářely na VHL. Sami krůsi viděl a všechno, co si nechtěl. Když si tam chodil s nima ven, skládal se na jointy a tak jste pálili jen. Sedali jste na lavičkách, poslouchali, povídali, vymýšleli a tak nevěděli, co dali. Když tam rozjížděli freestyle z hlavy, beatovali a nechápali, co tam dali. Když tam s pelálem stáli, kurejem repovali, beatovali a to jste nechápali, co bylo zastavit. Když tam prospekt začal, Buky zora se připojil, beaty začal. Tady kurej a pelalo. Viděl jsi, že my bychom potřebovali studio, protože nahráváme tady jednu věc. Když tady začne freestyle, řeknu švec. To je konec, to byl Buky zora a musíš to počúvat znova dokola. Ahoj, to je konec.